Ale Troja je moc stará. No? Tak je to Tábor. A teď je co? Tábor. Tam je prý Táborák. Když jste na kyně? Jo, ale jenom ten den, kdy jsme přijeli. A to nás ničeho nedělalo všechno. Své jídlo nevydrželi. První máš tu trávu. Jo. No, to taky byla. A ten je. Já nevím, to nedodíval. Takový akční, ten historický, ale to není to špatné. A z nás se doma rodí Prej ho zabil. No, strašný. Dobrý. No, a vy jste vy šikovní obě, všichni jsou šikovní. Jdeme po kroku, že? A ještě Zdenek, no. Podívej na napis, jak to ještě nepím. No, ten tam vysává. No, ten vysává furt, protože on má psa, Angie, a ona nosí placky. A ona to na tom koberku vždycky rozkouše, tak on musí podat vysávat.